Tak vás tady pěkně vítám u dalšího Retro Gamesplaye s Honzou Olejníkem a Pavlem Dobrovským. A dneska jsme se tady sešli, aby jsme si s vámi pohovořili o jedné hře, kterou tak dlouho odkládáme, že už je nám to vlastně samotným trapné, že jo, Honzo? A trošku. Trošičku. Jenom malinko. Ne. Je to Elder Scrolls Skyrim. Ano, Skyrim, taková zanedbatelná klasika. A bude to Morrowind. Ale ještě předtím, než jdeme k tomu Morrowindu, tak si tady musíme vyjasnit jednu věc. Řekneme to velmi stručně a rychle, protože nechceme ubírat ten čas samotné hře. Tady na Games.cz se náš čas naschýlil ke konci a Honza Olejník a Pavel Dobrovský tady odsud koncem července zmizí. Vlastně poslední pátek v červenci bude posledním Retro Gamesplayem, který tady děláme společně s Honzou už asi 5 let. Bude to přesně 5 let. Co jsi přišel ty? Jo, přesně jo. 5 let, co jsme přesně to začali tak dělat s Honzou, který myslím někdy 22. června 2014 jsem přišel s Trespasserem a dělali jsme si tady srandu z Trespassera a mluvili jsme o Trespasserovi. Já jsem to dělal trošičku jako... Trespasser. Jo, ty Trespasser. Já jsem to dělal trošičku díl a každopádně prostě teď jsme se domluvili s Games.cz a byla s námi ukončena spolupráce a končíme. Budeme pokračovat dál, podívejte se na RetroNation.cz, tam jsou nějaké informace, moc jich teda není. Ale my je tam budeme tak postupně přidávat, budeme teasovat, budeme takový Hideo Kojima mezi českými retro streamery. Honzo, ty s těma přirovnáníma perlíš teda, jako, protože si to přirovnával i k Top Gearu, že jo, ten retro. Ano, taky, tak taky. Pojďme raději nepřirovnávat, ale říct si, že jestli nás chcete sledovat i v srpnu a dál, tak veškeré zprávy se dozvíte na tom RetroNation.cz a přihlašte se do toho newsletteru a nějak budete to všechno dostávat a samozřejmě děkujeme všem, kdo nás podpoří, alespoň třeba tím srdíčkem nebo zdviženým palcem. Tak, přesně tak. To je asi to máme z krku, že jo? Dobrý, tak. Sofína volba skončila. Jako jsme měli udělat nějaký humory na tohle téma. Jakože jsme se rozhodovali mezi tím, jestli skočit z mostu nebo pod vlak. A nebo to začít dělat sami na sebe. No, no a skončilo to tím, že jsme si vlastně řekli, hele, tak uděláme Morrowind. Morrowind. Pane bože, Morrowind, rok 2002, kdo si pamatujete, jak tato hra vyšla a co přesně udělala s námi RPG pozitivními, tak asi prostě o tom budete vyprávět i svým vnukům, protože třetí díl ze série The Elder Scrolls přinesl nejenom otevřený svět, ale extrémně do detailu udělané interiéry, exteriéry, možnosti toho, co můžete dělat, co nemůžete dělat. A přestože to na PC nebyl zase až tak velký hit, tak své slávy se Morrowind dočkal především na konzoli Xbox, která vyšla na konci roku 2001 a Morrowind pro ní byl vlastně tím jako hodně zásadním RPGčkem. Je to hra, která samozřejmě proslavila celý tým vedený Toddem Howardem. Je to hra, která byla zlomová i v samotné sérii Elder Scrolls, protože že předchozí Daggerfall a Arena tak vlastně dělali ty věci trošku jinak a Morrowind ta přišla s tím velkým světem plným RPG a fantasy obsahu, který byl prostě úplně skvělý. Jednak kvůli expertíze lidí, kteří se na tom podíleli a pocházeli z království deskových her na hrdiny. A po Dungeons & Dragons budeme si o tom povídat. A pak vlastně i kvůli neskutečně dlouhému a složitému vývoji, kterým hra procházela od někdy od roku 96, řekněme. Víceméně, kdy začaly práce na jejím vývoji vlastně po ukončení Daggerfallu. A 96 vyšla 2002, takže vidíte 6 let vývoje, 6 let, který byly přerušovaný a kdy byl ten projekt dokonce zapauzovaný, než se k němu znovu a znovu vrátili. Pojďme si, Honzo, říkáme tady rok 2002, protože je to už 21. století aspoň. Co to bylo za rok pro z pohledu těch hráčů, no, z pohledu her hráčů? To jsme to teďka trošičku zkazili, já jsem chtěl říct, to byl rok, kdy já jsem nastoupil do prváku na střední škole. Děkujeme. Ale z pohledu mě jako hráče to bylo důležitý, hlavně z toho důvodu, že nastoupila nová série grafických karet GeForce. Vlastně čtyřková řada, to znamená GeForce Titanium, ono se to jmenovalo Titanium, což bylo hrozně hezký. Takže karty jako Titanium 4200 a 4400 ty byly o dost výkonnější než ta trojková série a měly právě takový ty hrozně vymazovaný pixel shadery, vertex shadery, takový ty věci, co se tehdy hrozně řešily. A vlastně vyšel nový Xbox, teda ten první Xbox,
vyšel PlayStation 2, ten už byl nějakou chvilku na trhu a velmi soustavně ten trh dobýval. Ta herní krajina se toho roku 2002 zásadně měnila, jo? Protože už tady máme jednak nástup MMORPGček jako Asheron Scroll, EverQuesty už jedou. To už prostě je jasná věc, že s náma zůstanou a že to není jenom taková jakoby móda chvilková, i když z dnešního pohledu samozřejmě to vypadá úsměvně, protože MMORPGčka trošku ustoupila. A zároveň se tady rozšiřuje trend her, který se snaží úspěch MMORPGček, zejména těch jejich otevřených světů a obsahového nějakého bohatství toho kontentu, tak se snaží replikovat v offline světě. Tak. Můžeme tady jmenovat klidně hry, jako je, já nevím, samozřejmě Morrowind. Morrowind je ten typický zástupce, u kterého se velmi často říkalo, že to je offline RPG, ale svým způsobem jakákoliv hra, která nějakým způsobem přinesla ten otevřený svět a nebyla svázaná čistě tím příběhem a dovolovala těm hráčům si tam žít ten svůj virtuální život, tak většinou tam byla ta tendence přirovnat to k tomu offlineovému RPGčku. A přicházely celkově hry takový tý nový generace, že jo, Hitman 2, GTA Vice City, Metal Gear Solid 2, Sons of Liberty, a objevila se česká mafie. Ano, ano. Takže dost zásadní hry, které teda jakoby udělali dost takovou silnou i čáru za tím, jak se dělaly hry do té doby. Prostě už bylo jasný, že tady jsou otevřený světy, že to funguje, že je tady konektivita, se kterou se dá počítat a pak kvůli který se dají vydávat hry zabagovaný až po strop a že je možný dělat velký otevřený svět. Že to lidi baví. A tím se zase zpětně dostáváme k tomu Morrowindu, protože to je věc, která nás tady bude především zajímat. A my už tady zase hrozně dlouho kecáme. Pojďme se podívat do té hry. Jasně. A pojďme se podívat na příběh toho jejího vývoje. Protože Morrowind od společnosti Bethesda není tak úplně sázkou na nějakou neurčitou kartu nebo na nejistotu. Po předešlý aréně a především Daggerfall, která neměla až tak velký komerční úspěch při vydávání, ale stal se z ní takový ten sleeper hit, jak se říká, to znamená hra, která se stala legendární teprve postupně. Ta šuškanda tam zkrátka výborně zafungovala, takže Daggerfall už potom prodal velmi, velmi solidní množství kopií, což se ale zase potom třeba pokazilo tím, že oni udělali ty spin-offy, ten Battlespire a Redguard. Tak a takže nebyla to společnost Bethesda, která by byla postavená jenom na nohách The Elder Scrolls. Mezi jejich relativně úspěšné tituly patřily sportovní hry anebo licencované hry na motivy Terminátora. Měli jsme tady Future Shock. Měli jsme tady Future Shock, přesně tak. A to byly vlastně jakoby záležitosti, které je tak trochu jakoby držely nad vodou. Po dokončení Daggerfallu se rozhodli, že udělají teda pokračování, které se bude jmenovat, řekněme, Morrowind, i když se mělo jmenovat trošičku jinak možná z začátku, nebo se o tom mluvilo. Tribunál. Ano, jako o tribunálu. A posléze tribunál byl datadisk, jak všichni víme, k Morrowindu. Ze začátku na to pustili nový tým, vedený Toddem Howardem. Todd Howard přišel vlastně poprvý k Elder Scrolls v téhle hře, je to tak? V Daggerfallu. Už se objevil jako takový designer, jakoby additional design, je myslím, ta jeho položka v kreditech. Tady byl ale už projekt lead, nebo tady už byl člověkem, který se stará o vývoj, nebo o to, aby vývoj celé hry byl úspěšně dokončený. Ale nebyl sám, vedle něj tam byl ještě Ken Rolston a tohleto jméno bychom neměli zapomínat, protože to už tou dobou byl zkušený vývojář především kampaní a expanzí ke stolním hrám na hrdiny, kromě obligátního Dungeons and Dragons, tak se dá jmenovat Paranoia, RuneQuest nebo Warhammer Fantasy Roleplay a spousta dalších. A neměli bychom to jméno zapomínat, protože on udělal vlastně Morrowind, on byl ten obsahový, řekněme, nějaký vůdce, ten, který to tam dával všechno dohromady. Tohle to jsou dva důležití lidé, kromě Todda Howarda, kterýho do dneška známe jako šéfa studií Bethesda, těch vývojářů. Pan Slibotechna. Pan Slibotechna. Tak Kena Rolstona taky do dneška známe především kvůli Kingdom of Amalur, což byla hra, který šéfoval a kde se to nějak nepovedlo, to si dohledejte na Gamesech, co přesně se tam dělo, a zároveň to byl pak jeden z lidí, který se postaral o survival záležitost The Long Dark, takže je to člověk, který je pořád aktivní v herním vývoji a vlastně uznávaný spoustou dnešních vývojářů RPG her, protože on má ty pravidla v paži
od těch papírových předloh až po ty herní. A to byl právě základ úspěchu i neúspěchu, protože mezi Toddem Howardem a Kenem Rolstonem docházelo k jakýmsi třenicím. Todd Howard byl perfekcionista a takový ten, který chtěl tu hru dotáhnout dokonce podle toho, co si vytyčili, že udělají, což mělo být otevřené RPGčko, které ale nebude procedurálně generované, podobně jako Daggerfall předchozí, ale bude lidsky tam všechno zasazený na své patřičné místo. Takže tady Honza teď třeba stojí v té místnosti a vidíte tam nejrůznější předměty, které byly ručně zasazované a orientované tak, aby na ně dopadalo světlo, a protože tady nebyly volumetrický nebo jakýkoliv jiný světlo. A takže všechno to bylo ručně. A ten 316 tisíc předmětů je ručně umístěný. Strašný. A Ken Rolston to byl zase člověk, který spíš měl v hlavě ideu toho světa. A byl to ten tvůrce světu. Nebyl to ten, který by to dotahoval až do toho detailu. Takže tam docházelo k jakým určitým kreativním konfliktům. Je dalším člověkem, kterýho by jsem tady rád jmenoval při příležitosti to vývoje téhle hry, je samozřejmě hudební skladatel Jeremy Soule. Jehož hudba doprovází série Elder Scrolls a jsou to ty prostě nezapomenutelný, epický kusy. Který... A je zajímavý, je hrozně zajímavý, jak on to stupňoval, že vlastně v tom Morrowindu ty melodie jsou takový jako melancholický, spíš jako méně nástrojů, smyčce a tak dále. V tom Oblivionu se z toho stal takový ten heroický, ten epos. Mm-hmm. A v tom Skyrimu už je to opravdu jeden chorál za druhým, protože tam Nordové bojují s drakama, že jo? Mm-hmm. Přesně tak. Honzo, odklikni to, ať se taky něco děje. Jo, já jenom jsem tady totiž k tomuhle tomu chtěl vysvětlit. Je tady tvorba postavy, která je už tak jakoby typicky zpracovaná pro tuhletu sérii, to znamená, probouzíte se jako vězeň, tady teda na vězeňské lodi připlouváte na ostrov Vardenfell a teďka vlastně prostřednictvím toho, že se vás lidé vyptávají na různé věci, tak vy si formujete tu svoji postavu. Takže tohle to je vlastně pro tu sérii velmi, velmi příznačné a vždycky se to tam objeví v nějaké variaci. Tady je to asi nejlepší, protože se poměrně rychle dostanete do hry. Já jenom teďka se tady samozřejmě zdržuju, protože si to tady trošičku čtu, ale už to udělám rychle. Tak... A zdravíme samozřejmě Strejdu Radara do Železné koule, protože ten nás poslouchá při tréninku, tak doufám, že nás tam má na celý ten jako jejich železnokoulácký rozhlas a rozléhá se to tam všem těm lidem, co se potí a zvedají ty těžké věci a tak. No, ale to je jenom tak jako je vedlejší, protože pro nás je důležitý Morrowind a v něm žádný Strejda Radar, aspoň pokud víme, není. Jak už jsme tady říkali na začátku, tak v téhle hře se potkal ten přístup toho klasického tvůrce deskových kampaní pro hry na hrdiny s tím člověkem, který přichází od her. A to mělo samozřejmě svoje velké výhody, ale zároveň i ty nevýhody. Mezi výhody určitě patří, že Todd Howard i Ken Rolston věděli, co chtějí. Oni chtěli ten velký svět, oni chtěli vytvořit něco, v čem se ten hráč bude moct ztratit na desítky a desítky hodin. A tak si původně vybrali za herní území provincii Morrowind v království Tamriel. A bylo to veliké. Ukážeme si, jak vypadala mapa celé hry na roku 1996, tak tahle to celé mělo být velké. Jenže posléze se zjistilo, že na to nejsou produkční a lidské kapacity, tím pádem se hra omezila v uvozovkách jenom na ostrov Vardenfell, který vidíte uprostřed téhle té mapy a je pokrytý šedou barvou. Tou šedou barvou je pokrytý z čistě pragmatického důvodu, jelikož uprostřed něj stojí sopka, tak. A funguje tam vulkanismus a běhají tam brouci, jestli ne, jako nepřátelé jsou brouci, a celé je to takové sopečné a vulkanické. A tak vlastně měla kupodivu vypadat úplně první verze téhle té hry. Když vývojáři přišli s tím, že budou pokračovat v Daggerfallu, tak si řekli, hele, mohlo by se to odehrávat třeba v sopce a mohli by tam běhat třeba velký zmutovaný nějaký brouci.
jo, tak to uděláme, tak s tím přišli za Toddem Howardem a Todd Howard řekl, no tak to si nemyslím, že bychom měli udělat. Takže se podíváme na celou říši Tamriel a na tu provincii Morrowind. Oni řekli dobře, že jo, odpochodovali a za chvíli přišli znova s tím, že tam tu sopku protlačili, stejně jako ty brouky tam protlačili, akorát to teda zasadili na ten ostrov Vardenfell, nebo jak se jmenuje, protože já si nejsem schopný zapamatovat. Vardenfell a ta sopka tam hraje důležitou roli, ono totiž v tom příběhu jde o to, že ten příběh vypráví o tribunálu, což je seskupení takových božských postav, které vlastně stojí proti jejich bývalému spojenci, kterým je Dagot Ur a jeho šestý dům, což je kult jeho příznivců. Ti samozřejmě usilují od nadvládu nad celým tím regionem a ta síla vlastně vyvěrá právě tam z té sopky, do které se i v závěru podíváte a tam se skrývá takový speciální artefakt srdce, kterému propůjčuje nesmrtelnost. Mm-hmm. S Toddem Howardem, jakožto šéfem vývoje, měli vývojáři spoustu problémů, protože on byl opravdu detailista a mnohokrát je posílal s rozpracovanými návrhy zpátky k rýsovacímu prknu, jak se tak říká, ale s tím, že oni brzy přišli na to, že existují dva způsoby, jak Todda Howarda přesvědčit o tom, že jejich nápad je dobrý. Ten první spočíval v tom, že mu přinesli, jak vzpomíná jeden z výtvarníků, třeba skicu, nepřátel, a Howard říkal, no dobrý, ale ještě by jsem to trošku jako tady dopentlil, trošku bych s ním udělal něco jako navíc. Ten výtvarník odešel, dal si kafe a za 3/4 hodiny přišel s tou samou skicou zpátky a ukázal to Howardovi se slovy, myslel si jako, že to mám takhle udělat? A Howard, jo, to je přesně ono, tak se mi to líbí a takhle to musí být. Takže to byl jeden způsob, jak protlačit nápady přes Todda Howarda a druhý způsob byl říct, že to má něco společného s Hvězdnými válkami. Tak. Todd Howard jako velký fanoušek Hvězdných válek, zejména teda toho univerza a toho lore, který byl Georgem Lucasem a následnými legiemi zaměstnanců Lucasfilmu a fanoušky doděláno, tak chtěl vlastně podobný lore, chtěl podobně bohatý svět, takže když tam přišel jeden z hlavních scénáristů Michael Kirkbride a navrhl mu, hele, bude to teda jako se odehrávat v sopce, bude tam ten hmyz a bude to něco jako temný krystal, když ho zkombinuješ s Hvězdnými válkami, tak Howard řekl, beru, to chci. A vždycky, když potřebovali něco protlačit přes Howarda, co jako věděli, že by přes něj nemuselo projít, tak řekli, bude to jako Hvězdní války. A on řekl, beru, to chci. A vůbec kolem Todda Howarda v této hře existuje spousta nejrůznějších historek. Třeba to, že on byl opravdu maniakální a ten jeho smysl pro detail byl až jako přebuzelej a byl schopen pohádat se právě snad s tím Kirkbridem o tom, jak vysoko skáčou vlkodlaci. No. Že jako, a že 45 minut na sebe řvali přes celé studio a každý z nich měl jako argumenty typu, co pak si někdy viděl skákat vlkodlaka, když přece skáče takhle vysoko. A ten druhý mu prostě argumentoval stejně. A říkali, že ty hádky s Howardem mohly jít opravdu až jako do nepříjemné hloubky, dokonce tak hluboko, že po ukončení, teď trošku přeskočím Morrowindu, jeden z hlavních vlastně designérů tak odešel, tak se s ním pohádal, takže mu nechal kartičku na stole I quit. Odcházím a opravdu odešel a už se nikdy nevrátil. K tomuhle tomu je určitě dobrý dodat, že celý Morrowind vznikal ve velmi napjatý atmosféře. Bylo to dost stresující, protože jak my už jsme tady říkali, stresující atmosféra a tady Ikarův svitek, naprosto fantastická věc. Todd Howard nesnášel humor, on si myslel, že humor nemá ve hrách a myslí zřejmě stále, že humor nemá ve hrách co dělat a tohle se vám stane hned na začátku, Honzo, vrať tam možná tu knížku nebo ten deník, jo. Aby jsme si to vysvětlili, je to jeden z vtípků, který se podařilo vývojářům propašovat do Morrowindu a to sice, že jdete a najednou z nebe spadne týpek, který se před váma zabije, říkáte si co, otevřete jeho deník, že jo, tam je napsáno, objevil jsem prostě kouzlo a to kouzlo, nevím, jestli je tady jmenovaný, se jmenuje Ikarův let. Ano, jmenuje se přesně takhle a je to důsledek toho, že vlastně oni těsně před vydáním hry do hry implementovali fyzikální engine a začali si s ním všelijak hrát a zjišťovat, co to vlastně umí. A skutečně jako jenom několik týdnů před doděláním té hry tam přidali tenhle ten questík, kdy si udělali z toho legraci, my to tady můžeme zkusit, co to vlastně udělá. To znamená, já tohle zakouzlím
a teďka, když vyskočím, tak mě to vystřelí takhle strašně vysoko. No, mimochodem, válej, tenhle, no jasně, já jsem si to sejmul. Tenhle ten způsob se používá pro dokončení hry během 5 minut. Vy můžete skočit přímo do té sopky a pokud ten dopad přežijete, tak jste víceméně stále nad mraky. Tak a už není nad mraky. Tak. To je výborný. To jsem nevěděl, že ukážeme takovou hezkou věc. Ale ty jsi mluvil o něčem... No, něco takového méně příjemného. Mluvil jsem o tom, že ten tým pracoval pod strašným napětím a to z toho důvodu, že když vyšel Battlespire a Redguard, tak ty prodejní výsledky byly hluboko, hluboko pod očekáváním a oni skutečně za sebou neměli nějaký jako obrovský publishing house, který by jim všechno zafinancoval. Takže vlivem nepřízně osudu se celý ten tým smrsknul až v podstatě na 6 lidí, s tím, že Todd Howard sám programoval základ toho Creation Kitu, což mimochodem nebo je Construction Kit, pardon, tak to je velmi klíčová věc, které se ještě vrátíme, protože v tom to celé vznikalo. A oni v podstatě v 6 lidech dali dohromady nějaký základní koncept, od kterého se potom odpíchli a dokázali teda, že ta značka ještě má nějakou naději na úspěch a nějaký potenciál, ale bylo to velmi, velmi komplikované. Oni byli nastěhovaní v takové podzemní hale, která původně sloužila k balení a odesílání balíků. To znamená, že tam ze stropu kapala voda, byly tam odhalený traverzy, všichni byli na sebe namačkaný rameno na rameni, nebylo se moc kam hnout a víceméně všichni pracovali v takovém tom režimu, tak zítra to studio možná zavřou. Tady trošku Honzu vytéčku, aby jsme si přiblížili atmosféru, která panovala v tomhle tom neskutečně velkém open spaceu. Oni měli nad hlavama, říkali, že to bylo nějaký bývalý skladiště. A do té doby vlastně Bethesdě bylo zvykem, že když se dokončí hra, a tady teď nemluvíme o Morrowindu, ale o předchozích hrách od Bethesdy, tak samotní vývojáři prostě šli a začali balit tu hru do krabic, nakládat na palety a ty palety zdvihat do kamionu nebo do nákladňáků, které rozvážely hru potom po jednotlivých obchodech. Takže to byla taková jako parta nadšenců, kteří někteří z toho možná neměli radost, ale tak se to prostě Bethesdě dělalo, že každý, kdo se podílel na vývoji hry, nebo každý, kdo byl zaměstnán z Bethesdy, tak se podílel na vývoji hry od začátku až do její expedice, což zní dál trošku jako z dnešního pohledu, to zní jako očistec, jo? A jako spíš způsob, jak začít hry a jejich vývoj nesnášet, než se mu dál věnovat. A v rámci jejich pracovní místo už při Morrowindu bylo, jak Honza říkal, v hale v bývalém skladišti, kde nad stropy vedly vodovodní trubky, ze kterých pravidelně kapalo dolů na stoly, kde měly klávesnice a počítače, tak samozřejmě odsunuli, zase nebyli takový retardi. Aby oni tam pověsili kyblík. No, já myslím, že to byl nějaký igelitový pytel, který zavázali kolem nějakého místa, ze kterého to teklo. A to bylo zrovna nad programátorským stolem. A ten pytel se začal naplňovat prostě jako bambule, že jo? Až tam musel přijít někdo s dlouhou tyčí, která byla na konci zaostřená, propíchnout to a nalejt to do toho kýble. A spousta z těch vývojářů vzpomíná na to, jako že to byly strašné podmínky vývojové, že ani vlastně nechtěli chodit ven. Tak. Že se chodili projít do Morrowindu. Přesně tak. Takže to je opravdu, to byla taková jako absolutní deprese. Na druhou stranu byli i tací, kteří vzpomínají na tehdejší podmínky jako na inspirativní a motivující prostředí. Byl to punk. Byl to punk a především kvůli tomu, že všichni byli narvaný tam v jednom skladišti a měli stoly natěsno na sebe, takže když jeden odjel dozadu, tak narazil na židli někoho jiného, tak si jim stačilo... Tak jim stačilo prostě nahlas zahlásit, co by potřebovali, jo. Jako potřeboval by sem přidělat tady ten tool, jako který umí tohleto a tohleto do toho našeho editoru. A z 15 metrů se ozval jakýsi programátor, jo, jdu na to. A vlastně, že to bylo všechno takhle hrozně dynamický a bezprostřední. Zároveň ale, že tam nefungovalo moc něco jako řízení projektu. Nebyl tam producent. Toho měli až později, si ho připravili, nebo si ho sehnali, který teda jako zjišťoval, co kdo dělá a snažili se tu jejich práci sladit dohromady. Takže běžně docházelo k tomu, že si ti programátoři a designéři lezli navzájem do práce, že jo? Nebo ta práce k sobě neštimovala a tak dále. Příběhů o tom, jak se Morrowind vyvíjel, je poměrně hodně a my to tady trošku děláme jako amalgány, protože kdybychom měli jít lineárně, tak určitě musíme začít u toho, co dělá počítačovou hrou, a to je technologie. Takže máme tady nějaký rok 96, kdy relativní úspěch Daggerfall zapříčinuje vývoj Morrowindu. Na čem oni to vyvíjeli? Tak, oni měli engine, který se jmenoval X-Engine.
a protože v devadesátkách bylo v módě všechno, co začínalo na X. Všechno muselo být Xtreme a podobně. Uh-huh. Takže měli X-Engine, na kterém mimochodem vznikla třeba i závodní hra X-Car Experimental Racing. A tady tenhle ten engine znáte z Daggerfallu, to znamená, on uměl zobrazit nějaké trojrozměrné prostředí a v něm sprajty. A uměl procedurálně generovat mapy. Jenomže, když potom se teda konečně dostali po vydání Redguardu k Morrowindu, tak si řekli, že ta technologie už je dost zastaralá a naopak počítače už mají dostatek paměti a jsou tady výkonný 3D akcelerátory, takže chtěli něco, co bude multiplatformní, trojrozměrný a prostě co nejvíc high-tech. Objevili v podstatě zárodek Gamebryo engineu, na kterém tu hru nakonec postavili. Gamebryo se potom použilo i na Oblivion a v podstatě, i když tvrdili, že Skyrim běží na něčem, co se jmenuje Creation Engine, tak to Gamebryo je tam bezpod pořád ještě někde schovaný. Další hry, které můžete znát a které používají engine Gamebryo, je Dark Age of Camelot, Axis and Allies, Civilizace 4, anebo Epic Mickey, jak jednička, tak dvojka. Tak a oni se teda rozhodli to postavit tak, aby to běželo na DirectX 8.0a, to znamená, že to mělo právě ty pixel a vertex shadery, který vytvářeli tenhle ten fantastický efekt vody. Mm-hmm. No a z toho jsme byli všichni úžaslí tehdy z té vody, jako to. Tak, to taky není žádná sranda, takováhle voda. No a člověče, já mám taky nevím, že se nám tady nezobrazuje úplně správně. Já jsem ještě, úžaslý vypadala, stejně, já jsem znova v dětských letech. Měla tendenci vypadat lépe. Mně se líbí, a třeba je kalná tahle. Tamhle ta není úplně kalná, ale myslím si, že jsme to nezapnuli v options. Škoda. Koukáš, můžeme to zapnout teď? Musíme vyskočit ze hry. Tak ty si to tady uložíš. Tak. Protože počkej, já nás přepnu. Já se využiju téhle nechtěné pauzy k tomu, aby jsme se podívali na dotazy, které jsou v chatu. A kterých je samozřejmě už pěkných pár, tak já budu teď v tuhle tu chvíli, omluvte mě, budu přeskačkovat dotazy, které se týkají rozvázání spolupráce s námi tady na Games.cz, protože to sem nechceme opravdu tahat. Můžeme si o tom popovídat. A budu brát jenom ty dotazy, které se týkají Morrowindu. Je v nějaký hře horší mapa než v Morrowindu? Ptá se Diablo Novák. Tím asi myslí způsob automapování, že jo? Nebo nějaký zobrazování. Jo, no ten je takový docela nešťastný, protože vy buď to vidíte celý ostrov, anebo jenom takový strašně malinkatý výsek kolem sebe. Není to úplně ideální a v podstatě mapa v Daggerfallu zase byla taková, že byla tak gigantická, že jste se v tom nemohli téměř orientovat. Mm. Daggerfall měl, myslím, dvojnásobnou rozlohu Velké Británie, což je jako docela dost. No. A takže tady ta mapa opravdu není moc příjemná. Navíc tahle ta hra je opravdu hardcore. Je to takový ten typ té hry, který vám jako nic neodpustí. To znamená, nejsou tam žádný ukazatele questů a tak dále a tak dále. A mně se tady fakt nedatí zapnout ten pixel shading. Aha, tak já to vracím zpátky do hry, takže zdá se, že no, ale tahle voda je jako dost dobrá pro mě, jo. Jako já je to slušný, jako ale ještě to Dobrovský umělo je jako spokojený. Jo, ale ještě to umělo něco lepšího. A ta mlha, viď, ty jo. Nádhera. Já bych se hned zasněl, aby jsem do toho koukal. Jan Hus se ptá, jestli máme HD textury. Ne, myslím, ne. Že hrajeme původní opravdu verzi, akorát ve vyšším rozlišení. Tak, tak. A Erskom říká, chci jen poděkovat, že jste mě šupli na narosky roky čekanou hru. Jste skvělí. Rádo se stalo. A ještě jeden dotaz tady je od Martina Kubíčka. Jak je to s herní dobou? Lišila se nějak od Daggerfallu? Nebo to bylo taky na pár měsíců? No Morrowind se dalo dohrát na od Daggerfallu. Ale v podstatě ta hlavní příběhová linie není přehnaně dlouhá. Má myslím nějakých asi 14 questů. Což ale jako neznamená, že jeden quest máte za 20 minut hotovej, to v žádném případě ne, ale je to, myslím si, že pokud půjdete po tom hlavním příběhu velmi svižně, tak je to na takových třeba 25 a 20 hodin hry, ale čistě jenom ten hlavní příběh, ale o tom to vůbec není. Souvisí to, co říkáš, s dotazem od Lukáše Svobody, jestli má cenu začít hrát sérii The Elder Scrolls od začátku, to znamená od Areny z roku 92. Mám nahráno cca 40, já si myslím, že Arena byla 92. To byla 94. Jo. Yep.
No, máš pravdu. Arena 94. Mám nahráno cca 40 hodin ve Skyrimu, ale před pár dny jsem dohrál Fallout 1 od jedničky do čtyřky a docela mě to bavilo. Myslíte, že mám šanci i z The Elder Scrolls? Já... Hele, já si myslím, že by si Arenu a Daggerfall měl vynechat. Protože oni na rozdíl od Falloutu nezestarili tak dobře. Je to opravdu Daggerfall, Arena to je takový jako cvičení v tom, jestli to zvládneme, Daggerfall je potom cvičení v proceduralitě a teprve ten Morrowind, který je opravdu jakoby stavěný s tím lidským činitelem, tak tam myslím začíná opravdu ta sláva celý série The Elder Scrolls jako takový. Už jsme o tom mluvili, tato hra vyšla roku 2002 nejen na PC, ale především na relativně nový Xbox, první Xbox, který vyšel na konci roku 2001, takže... Já jsem byl... zase klomeč? No, já jsem paralizovan, Bravence. To je takový zase hodný fejda. Běžně Honza jde do lesa prostě, že jo. S ním jít na houby, to je strašný, on je pořád jenom paralizovaný. Každou chvilku, no jo, no. Nemám rád mravence. Takže doporučuji, já ta za sebe doporučuji hrát od Morrowindu. Tak. A v podstatě... A i s ním si užijete. Morrowind, říkám, vzhledem k tomu, že tam nejsou žádný jako quest tracking mechanismy. Takhle vypadá váš, váš zápisník, skrz který můžete listovat, jsou tady hypertextové odkazy. A vy nějak jako musíte vlastně přijít na to, jakým způsobem, co vlastně máte dělat. Takže není to úplně jednoduchý. Je tady několik dotazů, které se dali očekávat na to, jestli máme radši Gothic nebo Morrowind, protože tam byla taková ta velká rozepře, že jako co je lepší. Já mám rád v oboje. No, máte radši Duke nebo Duma, jo? Já vím, že to zní alibisticky, ale každá ta hra je jiná. Je to jiný typ RPGčka. Že byť teda to základní téma je podobný a to je jako cizinec a oboje, v cizí zemi. A v oboje to je rozbitý, že jo? Když to bylo rozbitý, tak. Když to vydali. Nerdus, je podle vás lepší přístup k hratelnosti Morrowindu, nebo vedeme vás za ručičku Oblivion? Hele, Nerdusy, za mě, já nejsem schopný ti na tohle to říct, co je lepší, protože Oblivion fakt mám hrozně rád a mám pocit taky, že jsem ho ve vzpomínkách, mám pocit, že jsem ho dost hrál, takže jsem kašlal na hlavní příběhovou linii a prostě jsem si dělal, co jsem chtěl a jak jsem chtěl, takže tam takový to vedeme vás za ručičku na mě moc nefungovalo a vždycky je to i u Morrowindu, kde je 14 tuším příběhových misí, jakoby těch velkých, myslím, že 14, jo. Tak jak u Morrowindu, tak Oblivionu. To je o tom, jak ty to chceš hrát a jaký ty seš typ hráče. A ta hra ti to v sérii Elder Scrolls si to prostě ta hra umožňuje tím způsobem hrát a profilovat se podle sebe. Byť třeba tady nejsou takový ty větvený dialogy a taková ta šedá morální zóna, tak jak to známe třeba ze Zaklínače, kde vyloženě by si mohl vybírat, jak konkrétně odpovíš, ale samozřejmě volby tady jsou, některé příběhové postavy lze zabít a ta hra vás na to upozorní, jako hele, bacha, když děláš tohle z toho, tak budeš mít problém, ale některé questy jde třeba vyřešit jakoby nenásilnou cestou, nebo nenásilnou, no prostě toho člověka jenom zmlátíte pěstma, ale nezabijete ho. Takže i tyhle ty možnosti tady jsou. A v té době, kdy to vyšlo, tak ta hra byla skutečně pohlcující. Jo, bavíme se opravdu v roce 2002, kdy něco takového rozhodně nebylo běžný. Jo, jsme se ještě tak nějak jako zpamatovávali z Baldur's Gate a Icewind Dale. Takže tenhle ten titul měl tu atmosféru a sice z dnešního hlediska už spousta těch věcí je hrozně schematická, není to prostě tak realistický, jak si tehdy vývojáři představovali, ale to, když jdete tou temnou krajinou, zapálíte si tu louči, která prostě okolo vás vrhá to třepotavé světlo, tak to je opravdu pěkný a člověk má takový ten osamocený, melancholický pocit, že prostě to nemusím sám hrát, na tom to ostrově. Nemusím hrát, to mám celý život. Ale pojďme dodělat dotazy, aby jsme se mohli vrátit zpátky k vývoji, kde jsme skončili u engineu a o toho, jak vlastně Gamebryo ovlivnilo, nebo jsme ještě neřekli, ale řekneme, jak Gamebryo ovlivnilo celý vývoj. Takže dotazy, které tady ještě jsou, tak...
Conciator, který díl série máte nejraději a proč? U mě je to těžký, asi by jsem řekl ty válo. To je hrozně těžký. Z hlediska nějaký individuality, tak ten Skyrim. A z hlediska jakoby nějakého nostalgického vzpomínání na to, jak vlastně jsem objevil tyhle ty otevřený světy, tak Morrowind. A z hlediska toho, co jsem si nejvíc užil jako jízdu, tak objevil. Tyjo, ty jsi... já to mám tak, že mám nejradši Morrowind a Skyrim. Ve Skyrimu jsem nechal možná 180 hodin, něco takového, nějaký takovýhle strašný nesmysl. Morrowind už teda nevím kolik hodin, ale málo to taky určitě nebylo. Morrowind jsem si užil, vlastně obě dvě tyhle ty hry, Morrowind i Skyrim, jsem si víceméně užil ze stejného důvodu. A to je ta atmosféra. Tady je ta atmosféra taková, vidíte to sami, ty barvy jsou takový hnědozelený, hnědošedý, je to dost depresivní. A zatímco ten Skyrim je tak jako krásně seversky zmrzlej. Takže ta atmoška dělala hodně, Oblivion je na mě strašně moc jako přebarvičkovaný. A takže Morrowind, super atmosféra, Skyrim za mě velmi dobrá hra, zvlášť po tom, co se trošičku otuní nějakýma modifikacema. A dlouho se mi jako nestalo, abych o nějaký hře mluvil, dokonce i jako s číšníkem v restauraci, kde jsme jako říkali, no tyjo, a když dojdeš do Riftenu, a tam se vydáš prostě do stok, tak tam najdeš prostě to a to. Takže tou hrou bylo posedlých strašně moc lidí tím Skyrimem. A ten záběr byl úplně neuvěřitelný, taky se toho prodalo asi 40 milionů kopií do dnešního dne. A teďka mám VR verzi a je taky boží. Tak. Dobře, vrátíme se teď zpátky k tomu vývoji, protože už jsme se k němu dlouho nevrátili. Skončili jsme u toho, že začali využívat engine Gamebryo, ke kterému Todd Howard napsal Creation Utility nebo Construction Kit. A byla to věc, která neskutečně pomohla celému týmu v budování herního zážitku, protože se nemuseli, měli hotový engine, měli hotový editor a nemuseli se až tak soustředit na to, jak věci udělat. Ale prostě je dělali. Ze začátku tam byly ve vývojovém týmu sice trošku rozpory, protože Todd Howard se domníval, že počítačové hry se dělají tak, že vezmete programátora nebo výtvarníka, dáte mu editor a řeknete a teď udělej město, a teď postav krajinu, a teď si jako udělej tohle a tohle. A lidi, kteří třeba programátoři nemají třeba moc takovéhle cítění, tak v tom byli naprosto zoufalí. A jak vzpomíná, tuším, jmenoval se Parker, ten programátor, tak museli najmout ona mýtická stvoření. Level designéry. Někde to existuje. Kteří to začali dělat dohromady. A dohromady se ten tým rozrostl na nějakých 40 lidí. To už jsme někdy později, v pozdějších letech, ne roku 96, a jsme vlastně po jednom restartování celého vývoje, protože celý Morrowind byl dán k ledu, aby mohli vývojáři dokončit Redguard. A bylo 98 vydáno. A potom zase znova restartovali vývoj tady tohohle toho projektu. Jak už jsme tady několikrát naznačovali, ta situace ve studiu nebyla zrovna nejpozitivnější. Pracovali v tom velkém skladu a tam bylo prostě vlhko, kapalo jim tam na stoli a tak podobně. A vlastně už to vypadalo, že všechno bude v háji, že celá Bethesda bude zavřená, protože nemá peníze. Když se ukázalo, proč je Todd Howard považovaný za dobrého šéfa, kromě té jako pedantnosti a schopnosti vidět detaily a cítit, co hráč chce, tak si nechal zavolat z depresivní zaměstnance Bethesdy na večeři, postavil se před ně všem, rozdal vizitky s jejich jménem a pozicí. No bacha, tam bylo totiž jeden, on udělal takový jeden trik, on těm zaměstnancům rozeslal e-mail a napsal jim: použijte svoji fantazii a vymyslete si tu nejúžasnější pracovní pozici, kterou byste mohli mít. Aha. Cokoliv prostě jde, takže prostě ředitel vesmíru a podobně. A právě jak říkáš, na týhle tý večeři, kam ty lidi pozval, tak jim tam začal rozdávat ty vizitky, kde byly vlastně tady tyhle tý pozice, a on jim tím vlastně dal najevo to, že
ty lidi nejsou zbyteční, že můžou mít neuvěřitelně zajímavý povolání, ke kterému se můžou dopracovat. Je to možná pro nás Čechy takový dost zvláštní, ale na ty Američany to zřejmě zafungovalo víc než dobře, takže ten tým se podařilo tak jako naboostovat. A víceméně 5 měsíců nebo 6 měsíců tady po téhle té události Morrowind skutečně vyšel a oni to tak nějak všechno vydejchali a přežili a ustáli. Takže je to hrozně zajímavý, jak vlastně všichni Howarda velmi chválili. My jsme v dnešní době zvyklí na to, že se na něj docela jako hází špína, protože se mu nepoved Fallout 76 a protože zničil sérii Fallout a tak dále, ale spousta lidí se vyjádřila v tom smyslu, že se s ním sice jako dost v některých věcech nepohodli, a on si prosadil svojí, ale nakonec se ukázalo, že to vlastně bylo dobrý rozhodnutí, že on měl tenhle ten talent a byl vyhlášený i nejlepším herním, jakoby v podstatě to bylo jako best director, takže skutečně ty jeho schopnosti byly vysoce oceňované a to, že se mu teďka s tím Falloutem nedaří, tak budeme doufat, že to je jenom tak, takový přechodný jako komerčně období. Se mu daří, že jo? To jasně, není to je jako, to, že by ta hra byla propadá. K jeho super schopnostem Howardovým patří například to, že když vymýšleli pravidla, podle kterých by měla celá ta záležitost fungovat, tak on veškerý ty útoky a obrany, prostě ty číslička, který znáte z nejrůznějších Dungeons and Dragons a herních systémů, her na hrdiny, tak on vlastně si napsal kompletní simulaci všech simulací z Morrowindu v Excelu. Tak. On to měl všechno v Excelu a tam mu to prostě běželo do kolečka dokola a on to tak mírně upravoval, aby viděl, že to funguje a prostě jako ten člověk musel mít, nebo má ten mozek určitě někde trochu jinde. A když jsme u toho, když jsme u těch herních pravidel a to dá Howarda, tak je nutný zmínit. Ale umělou inteligenci teda nenasimuloval. Ten tam jako tomu moc ten Excel neutáhl. A tamhle ty taky ne. No jo, no, tak ty jsi zvýšil viditelnost, tak to vidíš, že jo. Tehdy na těch 486 a penťácích ty jsme měli nízkou, aby se to vůbec hýbalo. Jo, to vám něco předvedu. Kde pak to máme? View distance? Jo, a já jak to mám teďka na... vida. No. Tak. Takže takhle nějak jsme to hráli, zhruba ve 20 framech za sekundu. Neviděli jsme pořádně ani za roh, ale ona ta mlha na ten ostrov tak nějak jako patří. Prý je to sopečný prach tady, jako někdo říkal. Jo, tak je to sopečný prach. A tak je to... Hele, teď vlastně odpovídáme i na dotaz od Martina Kubíčka, myslíme, jestli tam ta mlha, nebo ten sopečný prach, je kvůli hardwareové omezenosti tehdejších počítačů, aby se to rychleji vykreslovalo. Jo. Samozřejmě, jako čím jsem měl nabušenější, tím dál si viděl. A ono to tak funguje ve spoustě her i do dneška. Promiň, Honzo, já se ještě vrátím k tomu, že jsme mluvili o tom, že Todd Howard byl dobrý na ty pravidla a ten Ken Rolston, ten byl taky na něco dobrý a našel jsem takovou zajímavou zmínku, že on jako měl postavit ten svět, měl ho vymyslet a protože přicházel z toho území papírových her na hrdina, to jsou idioti, no to prostě, no ne ty dva tam jako, no to jsou blbečci. Protože přicházel ze světa těch papírových her na hrdiny, tak nevěděl, jak moc se ty hry dělají. On sám i říkal, jako já jsem v tom byl takový trochu, že jsem se tvářil, že vím, co dělám, ale ve skutečnosti jsem v tom strašně tápal a posloužila mu jako značná inspirace pro vybudování tohohle toho světa stránka, která se jmenovala a stále jmenuje thespoiler.com, thespoiler.com, kde byl vlastně, kde je taková kompletní, naprosto jako šílená encyklopedie Might and Magic 6, Mandate of Heaven. Je tam prostě mapa, jsou tam rozkreslený všechny dungy, všechny dungeony, všechny podzemíčka, jsou tam všechny údaje o všech nepřátelích na všech úrovních, je tam prostě úplně všechno. Je to udělané hypertextově, takže je to krásně prolinkovaný. Podívejte se na to, za chvíli se v tom ztratíte. A na to se díval i Ken Rolston, tehdy, když jako teda vymýšlel, co má dál sakra dělat s tou zajímavou věcí, který se říká videoherní RPGčko. A někde řekl v jednom rozhovoru, že vlastně vnímá Morrowind jako tak trochu přeskinovaný Might and Magic 6, Mandate of Heaven, ve který prostě akorát, jako samozřejmě nějak jako abstraktně přeskinovaný, jo, ne že by vzal tamní krajinu a přepásl to jinýma texturama, ale že to prostě jako tam hodně inspiroval o tom, jak by to mohlo fungovat a jak to udělat do toho Morrowindu. Takže konec veškerým dohadům, jestli jako Gothic kopíruje Elder Scrolls nebo Elder Scrolls Gothic, nebo já nevím co. Tady Might and Magic Mandate of Heaven, zvedněte ruku, jestli jste to hráli a usmějte se na nás, my se usmějeme zpátky, čau. Tak ovlivnilo zásadně The Elder Scrolls 3 Morrowind. To byl takový další monolog, ale
ale to bylo jen kvůli tomu, aby si mohl tady mlátit ženský. Jo, jo, jo. Prostě ty rád vždycky, že jo. A to je postava, já prostě dělám roleplaying, takhle já jsem si tu postavu vytvořil a prostě tak to musím hrát a moje postava mlátí ženy a krade všem poraženým protivníkům kalhoty, který potom prodávám. To je můj hlavní zdroj obživy. Jsem takový rogue, scoundrel, takový prostě hrdina, antihrdina, který prostě, když má možnost si nějak prospěchářsky vypomoci, tak to prostě udělá. A je to mnohem zábavnější než takový to, k čemu sklouznou prakticky všichni, co hrajou Elder Scrolls, buď to se stanou mágem, anebo se stanou zlodějem s lukem, který prostě se jako plíží úplně všude a mají potom strašně silný právě ten stealth kill a podobně. A není to taková zábava, tady tohle je trošku nějaký challenge. Když jsme u toho, jak se Honza ošklivě chová tady k ženám v rámci své postavy, tak si taky přiznejme, že vývojářům se podařilo propašovat do Morrowindu lehtivou erotickou literaturu, ano, která se posléze objevovala samozřejmě i v dalších dílech, jak už se stala, no, ale tak trošku jako by propašovat, že jo? No, protože Todd Howard neměl smysl pro humor. Tak. To už jsme si říkali tady. Vracíme se k tomu, ano, pojďme to zopakovat ještě jednou. To je důležitý tady zopakovat, což znamenalo, že většina členů týmu si vzala prostě za úkol propašovat tam nějaký humor tak, aby se toho Todd Howard nevšiml. Mm-hmm. Takže to bylo takový to... Todde, čet si prosím tě tu kapitolu 14. knihy, co jsem napsal. Sermon 14. Sermon 14 a Todd řekl, jo, jo, jasně, proč? Ne, nic, já jsem tak tam. Moment, proč? Ne, dobrý, tak se ti to asi líbilo, jo, a tak dále. A protože svazek Sermon 14 je plný erotických narážek ve stylu a pak vytáhli svá dlouhá lesklá kopí, poměřovali si je a pak s nimi začali bojovat, přičemž místnost zaplnilo jejich hekání. Tak. Další vtípek je například takovýto NPCčko, jsme tady vzpomínali. Vilna Argoniánská služebná. Lusty Argonian Maid, tak, která vystupuje jako hlavní postava, kde si prostě... No je to román, je prostě to, no, román a Lusty Argonian Maid. A její jméno je Zvedá svůj ocas. Zvedá svůj ocas. A jsou tam takový ty věty jako bože, to je ale velký bochník, jak se vyjde do mé pece. Tak, dobrý, pojďme přesně dál. Tak. Já jsem začal rudnout a tentokrát to není chyba kamery. No. Bochník. Bochník. Došlo i na bochník. Došlo i na bochník a došlo i na vydání Morrowindu. Tahle ta hra, která vyšla roku 2002, konkrétně ty data jsou 1. května 2002 na PCčko a 6. června na Xbox v Evropě, ale až 20. listopadu 2002, tak se stala hned od začátku poměrně velmi, velmi úspěšnou značkou nebo velmi úspěšným titulem. Jak už jsem na začátku zmiňoval, nebylo to na PCčku, jenom podle údajů ze Spojených států se od roku 2002 do roku 2005 prodalo 300 000 kopií na PC jenom ve Spojených státech, tady se nepočítá Evropa. Což není mnoho. Oproti tomu ve stejném časovém období je napočítáno 4 miliony konzolové. Cože? Fakt. No. To se mi úplně nezdá. Fakt. 4 miliony je to podle mě kombinovaně. No dobře, tak jako, kdyby to mělo být 3 miliony 700 tisíc, tak pořád je jasný, že na tu konzoli se toho prodalo podstatně víc než na PCčka. Tak jsem to myslel. Jo, OK. Teď jsi mi zaskočil. No ono totiž ty oficiální čísla nikde nejsou zmíněný, ale já jediný, co jsem našel, tak někde v New York Times nebo kde, tak jako Todd Howard ten tak bokem zmínil, že se toho prodalo nějak přes 4 miliony. No, já jsem našel údaj teda, kde byl ta datace 2005, prodejnost přes 4 miliony, z toho 300 tisíc na PC, pouze v USA. Což znamená, jako, to byl poměrně jako jasný... Jo, tak 300 tisíc v USA. Jo, v USA, to není celost, to je prostě oboje jsou to čísla z Ameriky. Takže to znamenalo, že ta série prostě má před sebou zářnou budoucnost a že se jí bude ještě hodně dobře dařit. Jak víme, dařilo se jí dobře a daří se jí dobře do dneška. V rámci dokončování a v rámci crunche bylo také nutné nadabovat asi 5000 řádek textu, nebo kolik to bylo, poměrně hodně. A vývojářům se podařilo sehnat si od té doby pro sérii legendární herečku Lindu Carterovou, Wonder Woman. Původní Wonder Woman, která pak začala vystupovat i v dalších dílech.
V dalším se objevil teda Patrick Stewart, že jo, jako na začátku. Jako ano, kapitán teda Jean-Luc Picard, ano, který tam dabuje císaře Uriela Septima. Mimochodem teďka vidíte levelování, který je, já jsem moc nemluvil o tom, jak se to vlastně hraje. To všichni ví. Všichni ví. Hmm. Tak tady je takhle jako level. Ale hraje se to jako takový neodladěný tak. Skyrim, no. Tak. No, to má docela jako propracovaný ten RPG systém. No, potom jo, jako lidi měli tendenci kritizovat ty novější díly za to, že se přikláněli víc k mainstreamu, na druhou stranu Bethesdě se to vyplácelo, protože každý ten další díl prodal prostě x násobek toho předchozího. Takže máte vlastně 10 takových hlavních skillů, ty jsou rozdělený do dvou sekcí po 5, a když je vylevelujete o 10 bodíků tím, že je používáte, tak dostanete level, a když máte nový level, tak můžete přiřadit potom jakoby takové další body vlastně k těm jak oni tomu říkají, no, jsou to vlastně jakoby ty vlastnosti té postavy, jako síla, výdrž, obratnost a tak dále. Mně se na tom líbí, že to je tím, že to používáš, tak tím se to vylepšuje, no, že to je tenhle ten systém. Oni hodně vycházeli, Todd Howard byl velký fanouškem série Ultimate. Jo, jo, jo. Takže vycházeli z tohohle toho. Ano, a jak jsme mluvili o tom Xboxu, tak je nutné říct, že tahle ta hra byla nejprve dokončena na PC a pak se teprve začala konvertovat na Xbox, což samozřejmě nebylo úplně jednoduché, vzhledem k tomu, že nikdo nevěděl moc jak na to. A oni teda nakonec se jim podařilo narvat to celé na Xbox s tím, že našli takový jako vtipný trik, že ve chvíli, kdy se jim začala zahlcovat paměť, nebo kdy jako obsah té paměti stoupal a stoupal, tak při jakémkoliv loadingu se ta paměť vyrezetovala a znovu se to do ní načetlo to, co bylo zapotřebí. Tím pádem, co jsi to právě udělal, Honzíku? Ta trocha je zapastěná a já tady nemám ten skvělý šperhák na odpasťovávání pastí, takže to musím nechat bejt, protože to má moc velkou sílu a místo toho se podívám do jiného dungeonu, ještě si tady projdeme kousek toho terénu. I když ta hra vyšla neskutečně zabagovaná, tak měla teda úspěch a Ken Rolston to posléze komentoval legendárními slovy: nelze vydat otevřenou hru, nezabagovanou otevřenou hru, prostě s tím, že jako ta doba je taková, že to vyjde zabagovaný a pak se to prostě pečuje. A v tomhle tom případě ještě Todd Howard velmi naléhal, aby vyšel vývojářský nástroj určený pro komunitu a pro zájemce z komunity, což, jak víme, je pro Elder Scrolls typické, že komunita po 5 letech od vydání hry z té hry konečně udělá něco hratelného, tak, kde to všechno funguje tak, jak má. A bylo to poprvé. Daggerfall žádný editační nástroje neměl a hráči to v podstatě hackovali tak, jak mohli, tudíž nějaké mody pro Daggerfall vznikly, ale rozhodně jich nebyla taková záplava jako pro Morrowind a samozřejmě potom pro ty následující hry, které opravdu z té hry dělají i kolikrát něco, co to nikdy bejt nemělo, a člověku je skoro až blidno z toho, co jsou lidi schopní do toho nacpat. Dobře, i když teda to bylo zabagované, tak hned v listopadu 2002 vychází Datadisk Tribunal. Takový dost malej datadisk, ten se v podstatě odehrává v hlavním městě provincie Morrowind v Mournholdu. A je to fakt jenom v tom jednom městě. Oni byli schopni to vytvořit takhle rychle právě díky tomu, že měli neuvěřitelně zmáknutý ten construction kit, měli hromadu asetů. Ale ty hodnocení byly sice pozitivní, ale samozřejmě recenzenti neopomněli upozornit na to, že to je takový nějaký uspěchaný a že tam vlastně nic moc novýho není. A 6. června 2003 vychází další datadisk Blood Moon, který už byl mnohem větší než Tribunal a odehrál se na ledovém ostrově Solzheim, který je na sever od Vardenfellu, a ten se posléze objevuje i ve Skyrimu. Teď tady mluvíme o tom, že byly datadisky a že se v nich něco objevovalo, a musíme taky říct, že spousta věcí se neobjevila v samotném Morrowindu, ale zůstala ukrytá v kódu a objevili je samozřejmě posléze hráči, kteří zjišťovali, jak a co funguje a kde co funguje, a našli opravdu desítky postav,
Některé jsou dokonce zmíněné v samotné hře, ale nejsou potom už k nalezení fyzicky, nebo nejsou nalezení jakoby tak, abyste je potkali a prokecli, případně abyste s nimi bojovali. Jsou to třeba dagoti, těch je tam poměrně hodně, kteří jsou, jejich podoba vlastně v té hře, ale neobjevují se, hráče neobjeví, jsou to nějaký nepřátelé a jsou to z kouzla, že jo, já teď nevím, kolik byl přesně ten počet kouzel, který si tady mohl nakombinovat. To jsou miliardy v podstatě. Do závratných čísel. Tak jako další kouzla konkrétní tam byly zapomenuty v kódu a nikdy nevyužity. A co se také v kódu našlo, byly testovací místnosti, ve kterých výváři zkoušeli, jestli jim něco bude fungovat. Takže takhle se nám dá třeba objevit místnost, ve které jsou dva upíři a tam se zjišťuje, jak funguje nákaza vampirismem. Oblíbená, že jo, z téhle série. Všichni to známe, protože v podstatě quest, jak se zbavit u vampirismu, tak ten... V Daggerfallu. Ano. Tak ten jako je, ale ten je samonosný a rozvíjený v jednotlivých dílech. Jo, takhle. A on v tom Daggerfallu je totiž byl v základní věci zabagovaný. Takže spousta lidí prostě psala na technickou podporu a do časopisu a ptali se, jak se zbavit vampirismu. A odpověď byla, no, ono to momentálně nejde, počkejte si na patch. To znamená, že když vyšla arena, byla šíleně zabagovaná a vývojáři slíbili, že už se to nikdy opakovat nebude. Vydali Daggerfall, ten byl šíleně zabagovaný, vývojáři slíbili, že už se to opakovat nebude. No a pak vyšel Morrowind, který byl zabagovaný. No, asi tam najdeme nějakou takovou jako linku, která se tam, takovou tenkou červenou nit plnou bugů vytáhne. A tím testovacím místnostem byla tam ještě jedna, která se jmenovala Todd Test. Uh-huh. Ve které teda nebo je tam je Todd Test, ve které zkoušel Todd Howard svoje záležitosti. A jestli prostě to bude fungovat, ta fyzika bude fungovat, jestli jako může se tam mlátit do věcí, jestli průhledné stěny fungují tak, jak mají. A tak podobně. Takže vlastně těch prvků, které zůstaly v tom kódu, je hodně. A jenom to dokumentuje takovou určitou jako anarchii při tom vývoji, kde vlastně nebyly vyčištěný a nebyly z toho vyndaný v rámci toho, aby se třeba jakoby zmenšil ten herní kód. A nebo to bylo celý jako nějak optimalizovanější. Honzo, ještě předtím, než přeskočíme na dobové recenze, tak já přeskočím na dotazy a přečtu ty poslední dotazy, které tady jsou. Mhm. Doufám, že jako zase najedu... Tak tady snad Mark se ptá, jestli si myslíme, že by Morrowind po několika úpravách oslovil i dnešní hráče. Jo, mm-hmm, určitě. A těch modů existuje hodně. Modifikací je hromada, nejenom ty, které zlepšují grafiku, ale které i zlepšují ty herní systémy. Tady třeba není úplně klasický fast travel. Jo, to je jedna z věcí. A samozřejmě pak je tady i neuvěřitelně ambiciozní projekt, který si vzal na paškal to, že celý Morrowind předělají do engineu Skyrimu. Jmenuje se Skywind, díváte se na jednu z posledních ukázek, kterou vývojáři uveřejnili. Já si nejsem přesně jistý, jestli oni jsou domluvení s Bethesdou, že můžou. Nebo jestli jim to Bethesda teda řízne, až na to přijde. Ale zatím teda jedou a... Tady možná je trošku hlasitá. Ale vypadá to fantasticky. Bohužel ten vývoj se táhne neskutečně dlouho. Nevypadá to, že by konec byl někde v dohlednu. Ale snad jednou. A pak to bude neuvěřitelná pecka. Takže na tohle se opravdu hodně těším, protože, jak už jsem tady několikrát zmiňoval, ty systémy, které jsou v téhle hře, v tom původním Morrowindu, jsou v některých ohledech takový docela zastaralý, není to úplně user-friendly. Na druhou stranu, než mě někdo začne pranýřovat, jasně, tohle je to poctivý starý hardcore RPGčko, který vyšlo v té době, kdy už se to trošku jakoby lámalo, takže nějaký věci jsou tam už zjednodušený, ale to jádro je pořád opravdový RPG, už není to takový to a la Skyrim, kde si na nějaký směrový růžici a na souhvězdích vybíráte, kam se jako bude postava dál vyvíjet a tedy. Tak, Spiro se ptá, jestli tady známe nějaké easter eggy. Je tam třeba ten meč, který se jmenuje Elton Brand, podle baseballového hráče nějakého slavného, takže ano. Zmiňovali jsme ty erotické knihy, to jsou svým způsobem takový easter eggy. Rozhodně, Spiro, je třeba fajn dát do vyhledávače Morrowind easter eggs. Vypadne ti přímo stránka, která je na to specializovaná.
Je tam třeba banovací kladivo, Benhammer tam je. To občas používáme na chatu tady. Jde většinu questů splnit více způsoby, ptá se Karto. Ne, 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 nejde. Ty questy jsou přeci jenom poměrně přímočarý. To znamená, dojdi někam, něco zabij, něco přines a tak dále. Byl to jejich takový první velký pokus po té, co vlastně přešli z toho procedurálně generovaného světa, kde byly i procedurálně generované questy, takže tam to bylo ještě mnohem horší. Takže tady tohle to je ještě relativně slušný, ale nečekejte nějaký obrovský zážitek. Ono vlastně, i ta hlavní příběhová linka je dost primitivní, je to vlastně o tom, hele, jsi vyvolený a běž zabít prostě padlýho boha. Já se musím přiznat, že v sérii Elder Scrolls... A to se nehraje kvůli hlavnímu příběhu? Se nehraje kvůli příběhu, jako já vlastně ani nevím, o čem jako byly ty další, já nevím, o čem byl Skyrim, jako o tom hlavním příběhu. Zabíjíš draky. Tak to jo, to je dobrý příběh. Bylo, nebylo, objevil se hrdina a objevili se draci a on ty draky zabil, protože uměl hrozně nahlas hřvát. A to je vlastně všechno. Je to o tom životě, který jako vy strávíte v tom světě a o těch svých vlastních příbězích, které se hrdí. Chtěli byste, ptá se Diablo, aby komunita, modovací komunita přidala do hry novou sadu questů nebo guildu a jakou? A to vlastně všechno tam víceméně je. Já bych chtěl, aby tam přidali guildu Retro Nation. A aby jsme měli vlastník, aby tam bylo prostě Oilman a Goodman a aby zadávali questy. To by bylo krásný, čověče. Samozřejmě tričko Retro Nation by mělo jako největší armor. Armor eating. A měl by si to, tak tu přilbu bys měl jako plecháček, víš. Jako jo, ne, tím bych mlátil. To by bylo tak. Pámičku takovou. Hele, Saleme, dotazy, jako jestli máme radši Zaklínače nebo Elder Scrolls, to se nedá prostě srovnávat. To bych ti třeba nedokázal, bych ti na to odpovědět. Ani naživo, ne? Jako z očí do očí, ne takhle z očí do kamery, ale nevím. Já Zaklínače uznávám jako velmi dobrou hru, ale není to třeba jako úplně žánr pro mě. Nebo já měl, tím jak má člověk s přibývajícím věkem méně času, tak pro mě začal být Zaklínač téměř nehratelný, protože jsem si na to vždycky musel vyhradit jako několik hodin, abych vždycky do té hry tak nějak proniknul. A tam člověk snadno stráví hodinu nebo dvě tím, že se probírá inventářem a jde prodat věci z výpravy. A snaží si vzpomenout, jak se to vlastně ovládá. Tak, a vlastně a po hodině to musíš vypnout a teďka si zase, když to zapneš znova, tak si říkáš, ježiš, co já jsem tam vlastně minule dělal. Takže měl bych dneska asi stejný problém s tím Morrowindem. Byť teda jsem v něm strávil docela dost času, jako, když jsem si ho trénoval. Kuba se tady ptá, to je docela dobrý. Pamatuju si dobře, že noční nebe bylo podle pravdy, to znamená podle skutečného nebe? No, bylo tam strašně moc hvězd, jakože opravdu to bylo to nebe posetý barvama, ale já mám takový dojem, že oni si udělali vlastní... oblohu. Vlastní hvězdokupy nějaký a souhvězdí. Ale určitě souhvězdí vlastní, že? Protože jasně. Se pak používalo, už nevím, jestli v Oblivionu, ve Skyrimu. Tady taky, tady si na začátku taky vybíráš, v jakém seš narozený jakoby znamení. A... Takže spíš jako tam byl nějaký jakoby časovač, který točil tou hvězdnou oblohou, ale a reálně, takže to jako podle pravdy Tamrielu to je. Tak oni mají i celý kalendář, že jo? Oni mají pojmenovaný jednotlivý měsíce, jednotlivý dny a celkově ten lore toho světa je velmi dobře zpracovaný. Takže ono je právě díky tomu, díky těmhletěm věcem je velmi snadný se tam v tom úplně ztratit. A třeba i ta maniakální pozornost k detailům typu je tam 316 tisíc ručně umístěných předmětů, to znamená každá lžička, každý nůž na stole je ručně umístěný a vývojáři si říkali, proč to doprčic děláme? No, protože kdyby to tam nebylo, tak lidi tak nějak podvědomě budou cítit, že tam je něco jako divně. Mm-hmm. Jako, že je tam něco, co není podle pravdy. Co není podle pravdy a to by prostě bylo špatně. To by bylo špatně. Tak Honzo, chýlí se nám ne, to. Ne, já chci ještě hrát. Ještě něco, jo? Ne, já chci hrát, ještě mě. Jo, ty chceš hrát, Honzík by hrál, no Honzík já si tady jdu. Tak hele, ještě dotazy, prosím tě, nepřijdou vám postavy na svou dobu ošklivé, ptá se pan Brambora. A to je problém všech Elder Scrolls. Tak, byl prostě tam dotaz, proč všechny stráže vypadají jako Karel Gott, jestli je to náhoda.
Ne, není, není. Ve skutečnosti oni umějí hrozně dobře zpívat a poté, co zadáte speciální cheat, což je něco jako Zlatý Slavik 01 nebo něco takového, tak oni začnou zpívat. Když muž svou ženu snídá. Tak. A dostává splín. Zlatý Slavík. To je hra plná Zlatých Slavíků. Karel Gott ve skutečnosti byl ten, kdo nakonec zachránil Bethesdu před krachem, udělal 2-3 koncerty v Německu a vlastně věnoval výtěžek ze vstupného a 50% z baru Bethesdě, aby mohla dotáhnout Morrowind, a oni vlastně podobně, oni vlastně jako na poděkování ho tam zařadili jako stráž, všichni stráži vypadali jako Karel Gott, a je to vlastně dost podobný jako v případě Quakea, kde se spolupracovalo to s jiným slavným hudebníkem, s Nine Inch Nails, s Trentem Reznorem, právě tam krabice NPN, ve kterých jsou náboje, že jo? Takže to je podobný druh takové jako zajímavé spolupráce mezi mezi hudebním umělcem a herními vývojáři. Jeremy Soule tehdy jako říkal, že by chtěl, aby zaspíval Karel Gott ten motiv, ale on zrovna musel zpívat Das Biene Maja. Tak. Přesně tak. Já jsem jenom chtěl říct, že jsme se bavili o tom, že ta hra umí být poměrně obtížná, že vám jako neukáže, kam máte jít, a jedním z těch důkazů je to, že máte najít trpasličí puzzle box, který se nachází tady v tomhle tom šíleně rozsáhlém dungeonu, který vzhledem k tomu, že znám, tak jsem ho tak nějak jako skipnul nakonec. A je to tady tato krabička, kterou když přijdete blízko k tomu regálu, tak ji nevidíte. Takže tady tohle z toho musíte sebrat. A není tady na to žádný ukazatel, nic takového, prostě se tady motáte tak dlouho, dokud neseberete malinkatou krychli. Takže pokud na tohle nejste připraveni, tak s tou hrou asi budete trošku bojovat. Na druhou stranu, jako není to úplně nehratelný, jen to chce trošku nějakou trpělivost. Na Games.cz si recenzent Mirek Zeman v době vydání Morrowindu myslel, že tato hra je skvělá, i když v ní jsou malé krabičky. Ohodnotil ji 9/10, takže prakticky maximální hodnocení, a píše: grafická stránka The Elder Scrolls Morrowind rozhodně nezůstává pozadu za dnešním standardem. Ba právě naopak, na mé konfiguraci, a Mirek tehdy měl Pentium 1,5 GHz, 512 MB paměti a grafickou kartu s 32 MB paměti. Pracoval v rozlišení 1024 na 768 a 32-bitové barevné hloubce, vše uspokojivě. Autoři se tentokrát neomezovali na prosté a laciné repliky Tolkienovského vesmíru, ale vytvořili vlastní svět s nádhernou faunou, florou a architekturou. Já osobně řadím Morrowind mezi RPG k absolutní špičce, protože se autorům podařilo odstranit to, co bylo dle mého názoru největším problémem arény a Daggerfallu. Na začátku zmiňovaný stereotyp a řada nápadů byla dotažená k dokonalosti. Na rozdíl od předchozích her jsem rovněž nenarazil na žádný zásadní bug. Finální verze The Elder Scrolls Morrowind mi spadla asi dvakrát. Ale soudě podle diskuzních fór na různých místech internetu, to rozhodně není pravidlem. Tak, když vám to spadne jen dvakrát, tak je to vlastně bez bugu. Nebo to hrajete jenom hrozně krátce. Tak. Michal Nikiforov na Bonus webu je podobně nadšený. Ten udělil verdikt: Morrowind je první offline RPG, které nebude hrát, ale prožívat ve fantastickém a přitom zcela reálném a fungujícím světě. Kolik bravo, Bethesda. Ano. A poslední odstavec jeho recenze se asi shoduje s Mirkem hodně. Je vidět, že programátoři z Bethesdy urazili od posledního dílu ságy Elder Scrolls dlouhou cestu a poučili se ze svých chyb. Výsledkem jejich snažení je simulace skutečně kompaktního a fungujícího světa, ve kterém má každý člověk a věc své místo a který vás okouzlí svou složitostí a atmosférou. Nebýt těch pár chybek a nevychytaností, které se u projektu takového rozměru dají čekat, musel bych tentokrát sáhnout po známce nejvyšší. Bravo! Hezký, ale ta hra opravdu měla svoje kvality, nebylo to až tak přehypovaný, byť samozřejmě už i tehdy Bethesda hypovala, co všechno tam v té hře půjde dělat a co vám všechno umožní, a taky to nebyla úplně pravda. Ale užili jsme si to. Všechno, co se stalo tady v tomhle tom gameplay, tak je podle pravdy, protože jsme tady seděli společně s Honzou Olejníkem a mnou, a Pavlem Dobrovským. Já jsem si říkal, jestli mi tam necháš mezeru na to, abych si tam
A pojď, počkej, promiň. Ano, možná? Ne, to asi. Podívali jsme se tady na Morrowind a je to prostě všechno podle skutečnosti. Opravdu podle skutečnosti, stejně jako je podle skutečnosti naše úvodní hlášení, že na konci července končíme na Games.cz, protože s námi redakce rozvázala spolupráci a přesuneme se na Retronation.cz, kam běžte, podívejte se, přihlašte se do newsletteru a nějakým způsobem nám to jako udělá radost, když budeme vědět, bez že... vás to nepůjde. Bez vás to máte zájem. No. Bez vás to fakt nepůjde, my věříme tomu, že ta komunita, kterou se nám nějakým způsobem podrtilo vytvořit, nebo která vlastně vyrostla tak nějak svévolně sama, tak ta komunita je fantastická. A nám by bylo hrozně líto to jen tak zaříznout a nechat za sebou. Přesně tak. My bez těch pixelů prostě nemůžeme žít. Prostě my zkusíme to a uvidíme, co to udělá. A je tady vlastně ještě jeden zatraceně důležitý dotaz. Ano. Morrowind, prosím tě, nebylo by to lepší jako krokovací dungeon? To je velmi zajímavá otázka a víte, kolik kroků by to dalo? Kolik kroků by trvalo přejít z jednoho konce ostrova na druhý, to nechcete. Ale možná bychom se to mohli dozvědět. Extra roundu, což je pětiminutovka na závěr našeho gameplaye, ve které si ukážeme nějakou hru, o které se nedá hodinu mluvit, protože je hrozně blbá, anebo o ní není nic k dohledání a nic o ní nevíme. A tentokrát se podíváme, nepůjdeme zase až tak daleko od Morrowindu, protože se podíváme na hru, která se jmenuje Terminator 2029. A už je to, prosím tě, v obraze zpátky? Jo, už jsem tam dával. Tak prosím tě, dej to tam a on není nic vidět. A to je v háji. Já nevím, já už ty jo. Tak, jasně. Terminator 2029 je hra, kterou vyrobila Bethesda také, protože byla vlastníkem filmové licence na... Pardon, herní licence na film Terminator. A udělala nejdřív jednoho Terminátora, který byl poměrně úspěšný. Přesvatni mi zase zpátky do obrazu, prosím. No, zkusíme. Ne, není to tam. Tyjo, není to tam. Pořád tam nejsme. Tak předtím to fungovalo, teď to nefunguje a nevím proč. Můžeš zkusit ještě nějaký rychlej startík. No a Terminator 2029 je FPSko, který se hraje jako krokovací dungeon. byl to hezký oslý můstek a nějak zase až tak nevyšel. A hraje se jako krokovací dungeon a snažíte se zničit Skynet a střílet Terminátory. A je to vlastně takový jako, je to docela hodně příjemná hra, když jste schopní se vžít zpátky do té doby, protože není to tak, že byste měli jenom jednu zbraň, ale definujete si, kolik máte zbraní a máte 4. Vyrážíte se svým obrněným člověkem, který má na sobě brnění a na tom má nejrůznější takový jako kanóny, který můžete používat. Dá se tam hrát i trochu takticky s tím, že používáte ty jednotlivé zbraně na jednotlivé nepřátele. A je to taková věc, která vlastně, myslím si, potěší i fanoušky Terminátora, kteří by o téhle hře nikdy neslyšeli a chtěli se podívat, co všechno zajímavého na základě jejich licence bylo postaveno. A máme štěstí, ještě prosím, nice. Já tahle posunu jenom tu věc. Ty vole. No takže ne. Takže ne. Ty jsi posunul věc. Tak. Tak. Je to tam. Věc jsme posunuli zpátky. Takže jsme to tady trošku jako dřenili. Z jakého je to roku, prosím tě? 1992, tahle ta hra vyšla nejprve na disketách, ale potom se podívala i na CDčka, vyšla Deluxe CD Edition. Deluxe edice. Aha. A v té Deluxe edici bylo kromě té původní hry také Expansion Pack, který se jmenoval Operation Scour. Celkem to mělo teda tím pádem 34 misí. A hlavně se to teda chlubilo tím, že tam bylo to namluvení, že jo, který zabralo asi 300 MB z toho CDčka. A z toho důvodu se to... Který tady neuslyšíme, protože tohle je disketová verze. Je to opravdu až překvapivě komplexní záležitost, kde si vyrobíte svého vojáka. Nazvete ho jménem a pak volacím znakem. A můžete se vrhnout do akce, anebo se podívat na to, jak si zrovna stojí člověk versus stroje. No tady ještě asi nic neuvidíme, protože nemáme nic nahráno. A vlezeme přímo do mise, kde bude jako ve stylu Wing Commandera v podstatě takové intro, kde se hodně mluví
a říká se, co se stane dál, včetně toho, že je tam jako vnadná nějaká žena, která vypadá tak jako, že tam vůbec nemá být, ale prostě je tam. No, jako protože devadesátky a protože, co je Terminátor? Jo, dá se dá tak naštěstí přeskáknout, tohle je prostě z nějakého stripku krutý a tak. A já tohle to přeskáču, protože tady to je hrozně dlouhý a ukecaný. Všimněte si samozřejmě ty pixel artové dokonalé grafiky. A podíváme se přímo už na to, když se do mise vybíráte si mezi útočnými a obrannými systémy. A s tím, že nejdřív to asi, nasadíme útočný. Takže na levou ruku dáme tohle dělo. Granáty dáme na levý shoulder. Tady tohle to dělo dáme na pravou ruku. Aha, to jsou obě, aha, dobře, tak dáme teď defenzivní věc. Lékárničku dáme k pasu. A to je asi tak všechno. Koukám, že tady mám tyhle tu chvíli ještě moc na výběr, tak se asi narvu ty děla ještě sem. Tady nejsou žádná dlouhá, ale skláku. Hele, a teď pozor, teď se dostáváme do toho krokovacího dungeonu. Ježišmarja, tam ještě strašné. No, to je děsný. Tak a jdeme a teď já si tady pro jistotu už zapnu zbraňový systém, dám si, proskenuju to v okolí a dám si automapu a podívám se do inventáře, repair, dobrý, to ještě nepotřebuju, takže automapa. Jako věřím tomu, že v době, kdy to vyšlo, což bylo rok před vydáním, tak ta grafika musela být boží, ale jo, jako, hele, já to poskakování po těch plošinkách nebo po těch krocích je to opravdu je to hrozně vtipný, že je to ten hybrid mezi dungeonem a tou FPS střílečkou, jo? Že to je snaha, jako jak to tady vidíš, je to snaha udělat to trošku komplikovanější než je FPSko. Ale zároveň prostě v rámci toho skákání a zaměřování se to nehraje až tak dobře, je to takový prostě zoufalý. Mimochodem, když se na to dá zvyknout, jako věřím tomu, že třeba Mick the Mage a jemu podobný, jo, tak včetně mě, tak si na tady tohle to zvyknou velmi rychle. Ježišmarja. Dotaz je tady, jestli tam byl původní soundtrack z filmu, jo, je tam licencovaná hudba, ale samozřejmě je to v rámci možností jenom takový jako nějaký pípání a zkrátka při nejlepším nějaká MIDI syntéza nebo něco takového. Mm-hmm. Interface připomíná první System Shock. Je to trošičku to. Tak jinak my jsme teda zmiňovali, že vlastně hrajete za Special Operations Group Johna Connora s cílem zastavit Skynet. A mimochodem například časopis Computer Gaming World tak velmi pozitivně hodnotil grafiku i hratelnost, ale zmiňují i to, že až zničíte svůj zhruba 1000. cíl a zdoláte asi tak 12. bludiště, tak v podstatě ta hra už přestane být tak pohlcující a působí jenom jako taková prvoplánová střelnice. Doslova shooting gallery, což mi přijde, že to je teda od prvního okamžiku celkem zjevný, že to je jako ten žánr, za který ono se to ani nějak zvlášť nestydí. Dobrý. Hele, vypadá to takhle, hraje se to takhle a teď si vezměte, jak daleko se Bethesda dostala od téhle té záležitosti k Future, ke Terminator Future Shock. Mm-hmm. Takže tam to bylo potom úplně jiný. Já myslím, že to by stačilo, Honzo. Jasně. Že vypneme náš extra round. Ještě těch 12 kol a 1000 zničených cílů zmohlo a už si tam zatím odhalil, že to je jenom obyčejná střelnice. Přesně tak. A rád jsem tady tuhle tu hru připomněl anebo ukázal lidem, kteří o ní nikdy neslyšeli. Tak jo, takže to by bylo všechno pro náš Retro Gameplay, kde jsme se podívali na dlouho odkládaný Morrowind. Honzo, děkuji moc, že jsi strávil těch XY desítek hodin Morrowindu. Můžu si to zase zapnout? No, ne, já si budu hrát svého Terminátora 2029, aby si věděl. Si to zapnu doma, ve 4Kčku. Dobře, napiš mi o tom, prosím. Jo, budu. Nastreamuj mi to, jako, já se na to budu dívat na místo. Nevím, jestli jsi ukazoval tohle, ale ukazoval. Tady. Do tohohle, na tenhle ten ostrov se vydám znovu a vy nejspíš taky, protože se vám to určitě hrozně líbilo. Běžte do toho a my se uvidíme zase příští týden. Ano, dneska nekončíme. Dneska nekončíme, příští týden na Games.cz v Retro Gameplay budeme ukazovat legendární
kultovní, nezapomenutelnou, skvělou, benzínem a elektřinou nasycenou, motorkářskou adventuru. A jak se jmenuje? Jestli jste to teď nepochopili a nevíte to, tak se musíte podívat tak. Program. Tak jo, mějte se krásně, mějte krásný pixelovatý víkend a pixle v duši. Čau, čau. Čau.